Josef II. Byl nejstarší syn Marie Terezie a po 56 letech také první chlapec, který se na habsburském trůnu dožil dospělosti. Nezapomeňme, že našemu státu nevládla česká šlechta, ale rakouská a říkali si Habsburkové. Prvních 10 let vládnul společně se svojí matkou, vidíme, že je v černém, protože už mu zemřel tatínek. A matka ho pečlivě připravovala na císařskou roli, takže měl lepší vzdělání než ona sama. Josef II. Zdědil reformy své matky, třeba jednotné míry, metr, litr a kilogram. Jako osvícenec věřil, že jsou si všichni lidi rovni. A lámala se doba. Marie Terezie byla vychována ještě ve feudalismu a Josef II. Už vstupoval do éry kapitalismu. Ty termíny si vysvětlíme později. Josef II. Se jako jediný z Habsburků naučil česky a česky i mluvil. Marie Terezie zemřela, když jí bylo 60 let, a pak teprve Josef II. Začal odvážně prosazovat svoje reformy. Hned jak dosedl na trůn, vydal Josef II. Toleranční patent, to, na co Marie Terezie neměla dost odvahy. Tolerance znamená víc člověkem, který si třeba myslí něco jiného než já. Toleranci potřebujeme ve škole, abychom mohli vyjít i se spolužáky, které třeba nemáme rádi, nebo i v rodině, když mám třeba se sourozencem společný pokoj a musíme se domluvit, jak se vystřídat u počítače nebo kdy zasnout světla, když chci jít spát. Takže být tolerantní znamená umět respektovat druhého. V josefínských dobách všichni lidé věřili v Boha a chtěli nebo museli chodit do kostela podle víry panovníka. A Habsburkové byli katolíci. A po upálení Jana Husa na protest část katolíků založila novou církev protestantskou na protest. A to byli například evangelíci. A ti byli, řekli bychom dnes, zakázaní. A proto museli odejít pryč. Tomu se říká exil. Takhle jsme přišli o Jana Amose Komenského, který musel taky odejít. A to Josef II. Zrušil tolerančním patentem, což byla listina, kterou udělil svobodu protestantskému náboženství. Takže se po 150 letech mohli potomci těch evangelíků vrátit. Nebyla to tolerance úplná. Evangelické kostely nesměly mít vchod z ulice a nesměly vypadat jako kostely, takže neměly věže. Reforma měla hodně odpůrců a Josef II. Si to musel tvrdě vybojovat. Toleranční patent se týkal i židovského náboženství. Židé byli léta ponižováni, nesměli bydlet ve městě, ale v ghetu, které bylo stranou, a na rukávu museli nosit kolečko žluté barvy, to Josef II. Zrušil. Museli platit mýto, kdykoliv chtěli vstoupit do křesťanského města a nesměli pracovat ani na poli, ani dělat řemeslo, tak jim nezbývalo, než se věnovat obchodu a financím. Josef II. Byl pracovitý, a vydal 6 000 výnosů a různých moderních změn, což jsou vlastně dvě změny denně. Bohužel po jeho smrti opět některé byly zrušeny. Zopakujme si, toleranční patent přinesl relativní svobodu evangelíkům a protestantům a částečnou svobodu lidem židovského náboženství. Všichni v podstatě věřili ve stejného Boha, ale jiným způsobem zbožnosti. A Bůh by se těm lidským zbytečným hádanicím leda smál. Roku 1781 také zrušil nevolnictví a tím končila éra feudalismu. Nevolnictví se týkalo hlavně Čechů, protože u nás bylo nejtvrdší. V rakouských zemích pod denní robotovali jen 2 dny měsíčně. Nevolnictví zrušilo otrockou podřízenost svému pánovi. Nevolník byl přikován k půjčené půdě, nesměl se odstěhovat a o jeho soukromí rozhodoval jeho pán. Zrušením nevolnictví mohli lidé uzavírat svobodně manželství bez svolení feudálního pána, mohli posílat děti na studium, mohli prodávat chalupy a nemuseli povinně kupovat panské pivo nebo mlýt přesně a jenom v panském mlýně. Zrušení nevolnictví u nás, myslíme v Habsburské monarchii, proběhlo z vůle císaře a nekrvavou revolucí, jako třeba ve Francii. U nás sice také docházelo k bouřím sedláků, známe Jana Sladkého Kozinu, ale Josef II. Zrušením nevolnictví podobným bouřím předešel. Zatímco poddaní a sedláci se radovali, v
Feudální páni zrušení nevolnictví tvrdě odmítali. Josefu II. Se začalo říkat selský císař. Mluvíme o sedlácích tak často proto, že obděláváním půdy, což znamená pěstování obilí a jiných potravin a chov zvířat pro obživu, tak obděláváním půdy se živila většina lidí, bylo to 8 lidí z 10. A jak vidíme z těch, kteří se živili obděláváním půdy, bylo nejvíc čeledínů a děveček. Byli nejchudší a naprosto závislí na sedlákovi. Josef II. Chtěl dotáhnout reformu a zrušit robotu úplně. Mělo se to stát roku 1790, ale to už byl nasmrt nemocný tuberkulózou a šlechta na něj nenávistně útočila. On zemřel a jeho bratr, budoucí císař, toto nařízení okamžitě zrušil. Josef II. Provedl opravdu mnoho změn. Rušil povinnost hlubokého klanění, zrušil kláštery a zakládal nemocnice a nalezince. To bylo něco jako dětské domovy. Zničily se tedy i kostely a bohužel i cenné památky. My si budeme pamatovat hlavně tyto tři změny. Stručně, bylo zrušeno nevolnictví, ale poddanství a robota zůstaly, takže lidé stále museli vrchnosti odevzdávat naturálie, což byla část jejich úrody. Zrušení nevolnictví umožnilo lidem stěhovat se a tak bezzemci a chudí odešli do měst, kde začínali pracovat v nových továrnách, manufakturách. Ve městech to sice vypadalo trochu jako na vesnici, ale otevírala se nová éra kapitalismu. Zopakujme si, císař Josef II. Zrušil roku 1781 nevolnictví. Poddaní ale museli i nadále vykonávat robotu. Znamenalo to, že museli 3 dny v týdnu zdarma pracovat na panském. Panovníkovi a vrchnosti museli také odevzdávat tzv. Naturálie, což byl díl jejich úrody. Mohlo to být třeba několik liber mouky, i když po reformách Marie Terezie se někde vážilo už v moderních kilogramech. Odkaz na tyto reformy máte dole pod videem. Nejbohatší byli sedláci, kteří měli statek, dobytek, koně a děvečky a čeledíny k ruce. Chudší rolníci po zrušení nevolnictví stále zůstávali na půdě a pracovali, ale bezzemci, ti se stěhovali do měst a stávali se z nich nájemní dělníci v továrnách. Nejchudší byli žebráci, ale děvečky se mohly dobře provdat a čeledíni se mohli vypracovat nebo jít někam studovat.